Děkuji moc za vřelé přivítání v Košatce. Přijeli jsme po Novém Mostě. Nový Most je krásný. Dneska jsme se sešli u příležitosti obecních slavností, což považuji za takovou oslavu toho, že v naší obci to opravdu žije, že se tady pořád něco děje. Tady té příležitosti bych chtěl poděkovat všem zapaleným košaťákům, kteří není jim líto obětovat svůj volný čas pro to, aby uspořádali něco pro ostatní. Zažil jsem tady v polovině dubna úplně nádhernou akci, kdy se sešli myslivci, sokoli a hasiči. Uspořádali jsme tady spolu Den země. Vítáme celé nové zastupitelstvo, vítáme pana starostu, pana místostarostu a taky sedláka. Sedláka z Košatky, což je velice důležité. A my, protože tady už přece jenom se nám stalo, že jsme už kdysi dávno, já bych vás poprosila, abyste se posunuli za mnou. Jako my nebo kdo? Všichni. Úplně všetci. Bo. Je to jakýsi rok, co jsme měli požadavek na vedení obce. My už vlastně ani nevíme, kolik je to let, ale nestihlo se všechno zrobit z tého tady. A to jsou požadavky Košatky. A protože starosta teď je Košaťák, synek z Košatky, tak my robečky tady stojíme a prosíme, protože tady z tohohle všeho se podařila sjezdovka, což je Nový Most. Plička je vlastně taky spravená, ale chybí nám stále kašna tady na našem náměstí. Nemáme kolotoč pro děcka. Rozhledna chybí. Lanovku budeme potřebovat na ten most, bo naše robky z Košatky, když jedou do kostela, nemůžou vyjet. A starostou my už máme takový malý problém. Jak tady sekali tu trávu, tak nám tam nechali takový malý kousek. Synci tvojí. A my máme pro tebe takový první úkol. Nezapomněli posekat, je to takový šprín, tady sedla kamaralíka, který na mě ušel boudu. A jo. Ano, vzal správný nástroj. Pozor na tu husu tam v tom košíku. Kameň nemáme, kameň. Kameň by to chtělo. Výborně, jo. My jsme viděli, že to zvládá. Máte páne nabrušené. Není to tu se angličtí právě. Ale starost to musí dát prý. Pojď. Ne, právě, já jsem přišel a my budeme sekat tamten. No tak to je vůbec ne, jako. Tak se dívejte, jak se v Košatce seká peň. To je podvod! No to má naseknuté, já to vidím! Druj. Kravata. Dobře. Skoro to molek, druhý bol. Dobře, výborně, stačí, děkujeme. Když tak trošku, můžeš mu dát i trošku té travičky na pohled. Nažrať, ale pěkně se projet, výborně. Jsi dobrý, synek. Skvěle, úkol splněn. Zasuvka, to je šuflada. Dobře. Jsi to říkal? Jo, však jo, já jsem to jenom pozval. Jsi mi směl? Zásuvka od skříně. Zatím se jenom radí. Bolačka bude malá rána asi, ne? Jak první třídě, jak první třídě. Tak teď to tam stejně nebude přepnout. Ale jo, jde to vidět. A nápověda nevadí. A možná úplně ještě jeden malý takový společný úkol tady u tabule. Jestli se můžete ještě přesunout na minutku. A máte úkol. Jsme tady přinesli, protože máme i pana faráře, mešní víno. Máte poznat, jestli je červené nebo bílé, tak si zkuste. Tak konečně disciplína pro mě. Ano. Tak, které jsou jižní francouzské svahy? Dá sa, Praga. Červené. Aby to nespleť. Pít všechno. Kuda, Matej.
synek, který je přezdívaný Štístko, neboli Šťastlivcem. Synku, prý si dobrý v dávné historii, tuž pan farář ti tu jednu ránu historickou dá. Hodně nebo málo? Hodně! Hodně! Prý si chytrý jak opica. Tak ta druhá rána od paní ředitelky, ta bude taky chytrá. Ve škole mu říkají, že je chytrý, a někteří mu říkají, že je zpomalený. To já si nemyslím. Tak zpomalená bude tato rána, Maxi. Au! Prý vždycky všecko vyhraješ. Tož synku, abys nezapomněl. Tady jsi dneska prohrál. Au! Michal Hrabovský, řečený Michel, je z košatecké hudební rodiny. Moment. Víš půl. Půl. Dobré, můžem. Je z košatecké hudební rodiny. Prý je rodilý tanečník. Tak to tady teď dneska zažiješ, teda pořádný tanec. Jsem zvědavý, co tě babička Jarka do života naučila. Prý jsi vážný a tichý synek. No tak teď dostaneš hodně hlasitý plech. Au! Au! On uhýbá, on tancí zase! Au! Prý jsi moc hodný a snaživý. Tak teď, paní ředitelka, tě přetáhne lískou, ale hodně, hodně se budeme u toho snažit. Jo? Nikdy nezlobil. Tak ať aspoň zkusíš, jak to je. Au! Děkuji, už jsem nečekal, že někdy ještě dostanu nějaké vysvědčení.